Představte si, že jste potápěč a něco podobného se vám zdá. Nejspíš ještě nebudete ani pořádně vzhůru, ale už máte zbaleno a jedete na nejbližší letiště. A jsme na místě. Předpokládám, že většina diváků tohoto snímku jsou potápěči, a proto omezím komentář na minimum. Ještě k tomu, jak to tady chodí. Každý máme svou bednu se svým materiálem označenou jménem a když přijdeme na loď, tak všechno nás tam čeká už smontované a připravené. A teď, když dovolíte, dáme prostor jen typickým potápěcím zvukům, jen z lehýnka podkresleným hudbou.
tady vidíte, že to, co se nám od počátku zdálo, se nám vlastně vůbec nezdálo. Jinak rana jsou před námi, za námi, všude kolem nás. Tak co? Už je jasné, jsme byli. Vynoření nás čeká čaj nebo káva a kdo si předem řekl, na toho čeká i oběd. To je škola. To je škola? To je škola. To jsou univerzita. Tady je to napsané. Univerzita. Patrně nebude od věci přidat ještě několik indicí. Pestře malované autobusy i návozíčka, popsaná texty, které nemají nic společného ani s reklamou, ani s bezpečnostní místní dopravy. Za to velmi mnoho s křesťanství a vírou. Dřevěnou kopu a takový jenom žerb mají krásný. Jo, tam mají pěkný. A toto je pro změnu tržnice. Zjednodušeně řečeno, to, co jste dopoledne viděli při ponore, teď zde vidíte připraveno ke konzumaci. A na tu vůni, na tu si za chvilku zvyknete. A ten, kdo doopravdy neví, co by, ten ať si zajde sem. Ale to už fakt musí stačit. Getting